Zase jsem vzal tu motorovku do lesa. Zase. A bushcraft sekeru. Super. A tak jsme opět u našeho bungru zemňanky. Tak trošku něco podobíme tady zase. Nikdo nám to nerozbil. Přišel Kamil, další pomocník. To půjde samo. Tady přinesl nářadíčko. Pěkná sekera. Tak jsme přidali nějaký klády. Když tomu kládu jsme tam přidali. On to tam pěkně vyčistil. Šutry jsou pryč. Ještě ne, no ještě tam jsou. Pro dnešek padla. Přestěhujeme se na Beránka. Uděláme si oběd. Pepa bude vařit dneska. Mrkvička, brambůrky. Co mi tam vejdou, jak jsem pohubnul, tak jsem dělal teď. Úplně mám rovinu, ty jo. Já taky. Ty taky, jo. Jo, jo, ty taky. Jo. To je vidět. Eveget po šichtě. Jo, ukáž, co si přines. To ani nesežerem. Ale ještě je to mrazí hodně. Jo, to nevadí. Nech to tady na sluníčku. Nech to otevřít, tady tam nakladou mouchy toho hovínka. Já to nevím, že maso. Budeme mít i maso, ne? Žilkoviny, proteiny. Kde je, nevíš. Nevíš, kde je. S nějakýma týpkama. Bude tam někde u nich kousek na Ústím. To je pěkně, ale pak to musí na to. To veme i silnější, veď, průměr. Jo. To je nějaký dub, nebo buch, nebo co to tam je, ani nevím. Máme to taky, ty vole. Krásně to bere. Thank you.
to málo těch brambor. Jako dá pro dva, pro tři. Jsou domácí. Jsou z Kauflandu. Ne, jsou domácí. Maso je tam dvě hočky. Myslím, že už by mohlo bejt. Takový kotel. Ty to se rozpadaj. Vypadá. Já myslím, že už by to mohlo bejt. Jaký? Víš, co myslel? Jo, dobrý to je. Víš, víš. Tam vysít. Ty, otevři si zůru rukavici.